Takže čau lidi, tady je další video a dneska tady jsem já sám a chtěl bych se vám tady ukázat i já sám, protože no, prostě chci udělat i takovou sérii, kde budu i já sám, třeba i nějakýma fanouškama. Dneska já hraju sama Bed Wars, tak určitě já budu hrát sám Bed Wars, protože teď natáčím já Frapsem. Tak a ty se tam staví rychle. Jdeme. Už tak dělej, ne? Mám jen dvě, ale tak stavějte se tam. Jak je tady, hrajeme na serveru Game Team. A no, nevím, co bych vám tomu ještě řekl. Tak, Sandstone si rychle ještě koupíme. Vajíčkem, jasně. Ne, Ježišmarja. Ježiši. No, tak jsme mrtví. Tak jsme jako mrtví, no. Zabít. Ty seš snad blbej, ty Vendali blbilní. To je taky Vendali debil. Winston je debilní. Winston! Kráso, no, hezký, ale... Hej! Chuja jedna. Je to moje! Tak to se dá neměli dělat, protože já jsem mistraž. Takže prostě já jsem Macák hlídák. Kopíruju Macka, no jasně, já to vím, no. Já jsem vzorný chlapeček, no. Lak! Dobrý. Tak a doufám, že vy jste psali, že mluví on jak robot. Je to pravda jak parchant. On mluví jak ten robot nějaký. Co si o sobě myslí, no. Tak pojď, co si ty o sobě myslíš? Se tady bojím. Tak, ale vy jste nás zničili. Já to vím, že vy už jste zničený, Lukenzi Deutsch na mě neplatí, Lukenzi Deutschem tím někam. Tak zahrajeme ještě jednu arénu. Tak, protože tady ta vůbec nebyla povedená, ale je to fakt, takhle to bylo fakt krátký. Tak, zahrajeme ještě jednu arénu. Jsem tam? Jo. Takže proto zahrajeme ještě jednu arénu. A Bed Wars, vím, že jsem to viděl jsem to u ostatních youtuberů. A ano, vy asi znáte z kanálu Viny2400 ZLP, tak tam jsem natáčel Bandicamem, jenže teď jsem našel konečně ten Fraps, který jsem chtěl. Stáhnul jsem se to a mám to. Jinak takový verze, která už tam je třeba na začátku dvojka, si nestavíte takový starý a když dáte jakože sound, aby se to zmenšilo, to s tím ani vlastně nejde natáčet. Tak jdeme, ne? Začínáme. A určitě očekávejte ze serveru jako je Bigcraft, Mad Gamble, to je server pro Vares taky, ale je to server německý. Craftgames.pl. Jo, tady máme. Máme tady vesničana. Jo, taky mi něco dej, ježiš. No tak 4 sandstony. Tak je budu teda taky avk. Já zničit svoji postavu. Když oni se tam stejně neumějí ani postavit.
ho spawnu jako kdykoliv vajíčkem, kdyby nějaký měl on, ten jako ten obchodník. Drž nám palce obchodníků. Vteřin, tyjo, tady ten server nebo vůbec není o gramatice. Nabiješ? Dělej, běž. Já ti když tak řeknu. No běž. Já ti když tak řeknu, ani s ním nevolám na Skypeu. Tak dělej, ježiš. Ježiš, kote. To si děláte srandu, oni mě uchcali. To jsou uchcánci. Co na mě tak koukáš? Tak jdeme. Rychle. Jo, tak ty góly už dělejte. Tyk! Ne, to je stick, ale. To je stick. Jak ten můj kámoš je stick. Mrmc stick. To je stick blbej. Stick, ne. Je hustý. Stick. Je hustý. Stick. Stick je hus blbej. Je hus blbej. To je fakt, on je fakt hustě blbej. Tak. Koupím se nejlepší meč. Tak Lukenzí Deutsch by se taky ale hodili. Lukenzí Deutsch chci. Máte někdo za Lukenzí Deutsch? Ne, když bych tam nějakým zůstal. Na tom spawnu. Tak. Ty krumpáč. Tak. Teď jsme fullko. Skoro fullko teda. Až na tady ten. Dejte nám ho někdo. Teď mě nikdo na schvál tyho podkope, že jo? Jenom protože natáčím, to taky znám. Jo, ježiš, ty jsi s mnou? Chudák, ty jo, ale. Hej jo, já půjdu k ním asi. A nebo. To jsou. To jako. Já nevím jak. All sexy and a noich. Sunken oil files. Here we go. Here we go. Here we go. Whoa. No. Vždyť to nikdy na ní nevypotřebuju. S tím někde umřu, tak bude amen. Tak pojď, kámoš. Pojďte, kámoši. Zabil jsem jednoho, ale. Madban k A. Tak za chvilku Viny máš K. Máš k A. Viny máš k A. Já vím, že ju máš. Wow. Ne. Čekaj, kde je naše? Já nevím, kde je naše cesta. Ježiš, rychle já taky.
dobrý, mě to vlastně zůstalo. Ale já nemám šíp. Já nemám šíp. Dejte mi někdo šíp. Hej, tady ten hezký, tady staví hradby. Tak stav hradby. Stavit nebudeš? Ne, ne, zabijte jeho. On tak ovládají střed, tyjo, modrý, hezky oni, no. Kopíráku. Tady, kdo je tady zase, tyjo, kopírák, ježiš, kdo Maria? Jaká Maria Pana? Jaká Maria Pana, svatá Maria? Tak pojď ty, Maria, svatá Pana Maria, pojď ty, Maria. Maria! Ať mám všechny věci, hlavně ten ironový meč. Ojeje, to jsem se bála. Ojeje! Ojeje, to jsem se bála. Wow, wow. No, no. Kámo. Dun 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 dun. Jdem, běž. Ty kravo. Ty vole, píčko. No. Melmemets. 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 Běž. Nemám las. Ne. Hej, ne. Dobrý. Jo. Hezky já mám hezký káčko. Jak to ještě přiznám? Ježiš. Mankote. Jabka, hrušky, matky. Ne, dej můj krumpač. Krumpač, meč. Oj, jsem se bála. Ojeje, to jsem se bála. Tolik Sergejů. Sergej a další Sergej. Tak tady to. Dobrý. Já pap. Wow. Wow, no. Hej, ne. Až mě, jeden gold. Ježiš, jo. Zbylo mi to, jinak tady vám zůstávají ty věci, což je hodně dobrý. Ale to jsem zas zlakol.
jsem Rainbow Dash. Stříláme, nestřelajte po labutích. Jaký jsem zelený. Tady to nevím, kdo je, ale já k ním nejdu. Já nevím, kdo to je, ale... To bylo dobrý. Tak pojď! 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 Ne, ty chujka! To je chujkoská. Podivuhodné. Dobrý. Jsem si myslel, že jsem iluminát. Ty kráso, ne! Ne, to není ani možný. Co to je za hackery, ale? Wow. Já tam k ním jdu. S tady tím ještě. Jardo Jabko, co to zase chystáš? Jardo Jabko, jablíčko, pojď. Jardo. Hej, my jsme jen dva zelený. Cože? Nikdo neumře. Na Mad Gamble. To bude hustý. Ne, on mě určitě podkopil. Prostě. Jo, už ne. Ne! No tak lidi, asi Už mám zaplay. Dost. No tak já bych to dneska ukončil, tady to video. A ukončím to tím, že se odpojím. Takže já se odpojím. Musím Takže to by bylo nadlouho. A to vy nechcete. Tak, určitě ještě zítra nebo možná i dneska čekejte nové video. Určitě i tady to. Takže odběr. Čau.